Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a v dnešním videu jsme zpátky na Unity RP, kde už si konečně zahrajeme za SHP. Jak jste mohli vidět v minulém videu, tak jsme byli přijati, což jsem rád, na hodnost trupra, což pro nás znamená to, že já jsem dneska Apple off screen, udělal jsem si outfity s tím, že ale měl jsem vlasy, na který neseděl klobouk a ten klobouk je fakt pok. Takže jsem se rozhodl, že prostě co uděláme, tak uděláme to, že se ostříháme a můžeme mít normální to. Každopádně je tady mega krásný outfit a to je tady ta pláštěnka. Já nevím chat, ale mně se fakt se mi jako líbí. Tenhle ten outfit brutálně se mi líbí. Takže to, že ten chci nosit a my máme patrola pás s páskou, protože umřela ale jedna osoba. Každopádně chtěl bych se podívat, jestli je na serveru Sebastian a můžeme dát patrolu s ním, páč s ním je to docela dobrý, zároveň je to komisionár, takže musíme líst do p***, aby jsme se dostali na vyšší pozice. Ne, samozřejmě to byl vtip, jo, samozřejmě líst do p***, my musíme postupně, protože pokud bychom to všechno dělali najednou, tak potom to nevyjde, jo, to musíš prostě takticky na to. Každopádně sundáme si rukavičky, vezmeme si instantně naše STX, což je tady. Sebastian Collins, každopádně, kdybyste nikdo neviděl, tak moje jméno je Sebastian Collins, myslím, že nádherný jméno. Každopádně přihlásíme se instantně na vysnočku. Tady je ještě jeden systém, kde se musíme přihlásit. Dáme si duty na Discordu, což jim započítává čas, to je mega hustý, to se mi hodně líbí. Že prostě, kámo, ty přijdeš do služby, napíšeš do jedné roomky lomeno duty a tebe to na Discordu přihlásí jako do služby a potom se odhlásíš pomocí stejného příkazu na tom Discordu a tam se ti sčítají všechny hodiny, nemusíš díky tomu zapisovat žádný patroling ani nic podobného. Každopádně s komisionérem půjdeme na patrolu za chvilku, on je v queue. Páč, tenhle ten server má 200 slotů a je 50 lidí v queue. Já jsem čekal, než jsem se mohl napojit hodinu, reálně hodinu jsem čekal, což byl docela otravný. Viktor 29, 1041. Instantně máme vykrádání bankomatu. Viktor 29, responding class, dispatch call, call 3. Rovnou tam můžeme zajet. Každopádně jste s těma automa se řídí docela blbě. Což pro nás znamená nový učení s řízením. Oni jakoby jezdí v pohodě, ale hrozně špatně se s nima. Na začtyři, Viktor 29, 1048. A hrozně špatně se s nima zatáčí. Fakt jo, hrozně špatně. Viktor 29, responding class 1069, jako 3. No to můžeme respondovat, pač očividně tam ten člověk je. A jdeme blbě. To je jedno. Pardon. Zatím, co jsem tak viděl, tak ta SHP není nejvíc profesionální složka. Nechci tady na ní krát hnůj takzvaně, ale zažil jsem případy, kdy to není ani není jako úplně nejlepší, viděl jsem nějaký klipy. Nadále jakoby nějaký PDčka prostě dneska nás přijelo. PDčko prostě mě komisionéra a ještě trainee od LSPD. Potom LSPD prostě propíchlo gumu taserem k šerifskému autu. Negativ. Prostě není to úplně nejlepší, ale myslím si, že je to z toho důvodu, že ten server se teprve stává populárním. Tak doufám, jako reálně doufám, že se to změní. Aspoň trochu k lepšímu intrice, já nejsem žádný velký potič, ale tohle to už to je moc, když mi kolega propíchne třeba pneumatiku, to by mi vadilo trochu. František Jandaj 10-9 16-10-9 10-3 všichni. Lincoln 16, neřešte to, nezjistíte, kdo to je. Dobrý den, kolego. Tak co už jste byli vnitř? 24, doufám, že se teďka pobaráte s míchem. Tak jdem na to. 15, negativ. Tady policie chce vidět ruce. Opakuji, tady policie chce vidět ruce. Mám pravou místnost? Nic. Jo. Můžu? Opakuji, policie, všichni ruce na hlavu. To je zase potvíral někdo baráky. Tě, jak nám to sekne úplně, wow. Vidíte to? To je krásné. A nemusím tady zapínat bodycam. Velká výhodu, beru to jako velkou výhodu, že nemusím prostě zapínat bodycam. Pač jsem na to furt zapomínal a to nebylo úplně nejlepší. Tak se mějte, kolego, díky. Viktor 29, last 1069, pod kodem 4, 1008. Kámo, to není úplně good, jak toto. A je škoda, že nám to neukazuje. Jakoby ta n***a ta vysílačka. Jdeme na stanicu.
Na stranicu? Už mám nějak ten slova. Kámo, já mám toho. Jste viděl v tom videu, prostě ta slovenština, kámo, nevím, ničemu prostě nerozumím. A to, abych za ním chodil s překladačem někde, reálně. Každopádně je cool, že tady jsou 4 složky, jo? Jako legální. Což je teda SHP, Los Santos Sheriff Department, LSPD a Blaine County Sheriff Office. Jo? Jsou tady prostě tady ty 4 složky. A je cool, že zatím se mi nestalo, že bych nepotkal na serveru jednu z těch složek. Jsou aktivní všechny. Nepřijde mi, že by jich bylo nějak málo. Jo, že máš jak PRčka, tak SDčka, tak Highway Patrol, tak Blind Counter. Což je cool. Jakoby, když si to vezmu, tak kolikrát je problém. Na pohodáři byl problém, že bylo nedostatek PRček a SDček. Tady to není problém, si myslím. Zase, asi nebudou tak kvalitní, no, na druhou stranu. Ale to, že nejsou kvalitní, si myslím, že na druhou stranu se dají vycvičit k tomu, aby byly. Takže to nevnímám úplně jako problém. Pane, mám problém. Jaký? Jakoby. To zamklo, nevím tě to zamknu, že? No, já jsem zamkl auto, ale mě se zamklo třeba po půl minutě. A teď mi nejde odemknout. Pocituji to jako problém. A, už to trvalo. Tak jedeme, pane. Sekundička. Pane komisionér. Sekundička. Klidně 2, pro vás. Každopádně to chcete zatím pobavit, pane komisionér. No povedzte. Krom toho, že nás přijalo LSPD vozidlo, tak dneska jsem měl na 1069. Aha. Kde bylo LSPD a Blaine County Sheriff Office. A Blaine County Sheriff Office nechalo zaplý sirény, nechalo zamčený vozidlo. Pan od LSPD se naštval, asi to psychicky nezvládlo, vzal taser a propíchnul Blaine County Sheriff Office vozidlu pneumatik. To se tu děje furt, tak to A potom se mu vysmál do ksichtu. Pane komisionére, já mám taky ponětí, že je to neprofesionální chování, ale je to můj osobní názor. A víte, kdo to bylo? Netuším. Já když jsem to viděl, tak jsem byl v divu a myslel jsem si, že to není ani člen LSPD. Ale ku podivu byl. Plus, pane komisionér, tak na vysílačce někdy uslyšíte překladač. Jste na to nereagovali, překladač, tak se nedivte. Ježiš, to je úlet, kámo, co se tady fakt jako děje, tohle to je úlet. Ale je to docela funny, když to takhle schrneš. Tak. Frčíme, pane komisionér. Budete hlásit? Můžem, můžem. A jak se dneska cítíte? Pohoda, včovi. Jako, jde to ale dřetu takzvaně. První jde v práci, že... Pojď nás pak na lamasu, myslím, lebo... Ne. Že by byla vytáhně kopita, vole, z onej, z dostanice a už něče, možná na stanicu. Tak půjme tam zoma, tak tam budeme kempit celou dobu teraz. A to nemůžou jako vyřídit seržanti? Nevím, kde je seržant. Mně přijde, že furt všechno řešíte ve, přijme to zbytečně. Jo, už jako nebudem dlouho všechno řešit, já už budu na vysvěřenky teraz. Pane William, já bych potřeboval již tu dlouhou zbraň. Ano, pome. Jako ztratit je, tak vás nakopem vlastně. Dobrý den. Dobrý den, pane šerife, jak se máme? Jsem deputy šerif, ne šerif, byl šerif. No tak pardon. Mám 5 hvězdiček. Ale tak chtěl jsem vám dát takový kompliment. Vy se toho nevážíte. Já sám nevím, ale to je jasný. No, tak trošičku, že? Ano, nechtěl jsem to dávat hned najednou. Je mi to jasný. To jste neměl říkat nahlas, víte? To bylo takový jakoby v tajnosti, ale teď když jste to řekl nahlas na bodykem, no tak už je to veřejný. Tak veřejný, je mi to jasný. No teď už to víte veřejně a všichni ostatní. Jo, to jasný, je mi to. Tak internál živa, jo, tak, jo. Takže. Ale tak částečně to je vaše věc, že? Teď už, takže. No jo, je mi to jasný. Co já s tím nadělu? No, a co, jak jde práce tady? Docela dobrý, jsem tady asi po týdnu, protože měl dovolenou. Mm-hmm. Jako já z té většinu dne jsem stejně zadatelný fan marketu, protože jsem detektiv, jo. No jasně. No ale, to máte. Tak si to máte zavrný. Mějte se. Pane komisionér, neuvěříte mi, co se mi teď stalo s panem deputy šerifem. Co se vám stalo? No, on mě normálně balil. Co vás? Normálně mě balil. Balil vás? Chápete to? No jasně. Další bokvica. No, že jich to jako málo nemáme. Je to čo on robí? To čo on robil? Dziknou mě a do protismeru, ještě čo je? Choďte za něho. Myslím, že bude ujíždět. Asi dá. Nebo ne. Tady SHP, pane říči, popojte doprava na určité místo, kde se dá zastavit, děkuji. Jdete? Jo, pardon. Já zatím zčeknu SPZ. Pane komisionér, mě nešlo, kde vyhledám to vozidlo, jakoby SPZ? To si ve. Jakým MDT? To si ve. No, a tam jsem dal jakoby ty vozidla. Jo, tady to vidím, search. Jo, dobrý, už to chápu. Ne, vystupím zase, ale vystupím.
On jsou 80, bráško, tak pojď, šup, to jede pod FIB budovou, černý sedan, jo? Taky tmavší. Zatáčí doprava, jede směr ve Spuči. Zase doprava, ne, zase doprava. 80, jo? Jedeme mu naproti, ne? Jede směr Los Angeles Customs. Ale chce. No to mi označovat. Na 15 responding, na last 10. No, se nemusí to, ale. Mount Zona nemocnice. Co jsme za Adama? Vizuál momentálně Picture Perfect Drive, jdeme směr nahoru. 6 Adam 27. 6 Adam 27, 1043, ještě jednou Las 1080 vozidla. Momentálně jedná se o 4 místní, fakeový Mercedes místní. Momentálně se tady točíme v těch vilových oblastech. Fakeový místní Mercedes. Ace Jones Road, posílám laka do dispečera. Dobrý, jo, dobrý. To je zvyše Mercedes. Jdeme tady stále po pohoří. To jsem si objednal, co jsem dostal, že jo? A ty fejkový věci zvyšej, že? Točíme se tebe, že dovolím vodu. Ale tak tam já bych upřímně nejezdil. To bych se radši objel a zablokoval bych, když jsou v těch uličkách. Po té fajby budou 10.50 kolegů. Pokračujte dál. Tak to ne. Jede jižně, jel směr ve Spuči. U nás jste v pohodě, pádu vy? Jo, díky za otázku. Ani sanitku nechcete zavolat nic? Ne, v pohodě, to byl lehký náraz. Dobře, a kolega? Poslou lokaci na dispatch. Jo, pane komisionér. Ach jo, to bym jako... Já to pozdělně. Ale on mi tam vyjel. Jo, to jsem úplně nemohl. To jsem úplně nemohl, pane komisionér. Máme mezi tím 10-0, no vidíte to, chvíli tam nejsem. Mají 10-0. Last 10-20, last 10-80. San Andreas Avenue jel od... Pillbox Hill nemocnice, tak nějak směr ve Spuči stanice. Ze 4. Ale, vidíte to? Vidíte to tam, pane komisionére? Co by se mal vidět, co by se mal vidět? No nazdar, nazdar. Aha. Pa? Po? Je? No jo. A ještě máska. Ajajajajaj. Dobrý den, tak si dáme rovnou tu masku, jo, zahalování na veřejnosti, pardon. To máte jako přestupek. Jo, chápu. Tak já vás poprosím, pojďte se mnou k vozidlu. Jaký problém? Tak, pojďte sem, tady na chodník, tak vás nic nepřijede. Máte už sebe nějaký doklad totožnosti? Přemýšlím. Ano, no, stačí psychotesty? No, spíš bych to chtěl ID kartu. Mám pouze ty psychotesty. Tak mě předložte. Jo. Z jakého důvodu už sebe nemáte žádný doklad totožnosti? Já nevím, já jsem říkám před chvíli byl ještě ve vězení. A asi mi to z vězenská služba nevrátila. Podle mě jsem předtím ještě měl. Pane kolego. Počuvám. Vylustrujte mi prosím vás pana John West, JSH 20. Josh, pardon. Datum narození, aha, marení tak dalo. 8.7.1975. Jo, jasně. Loupež, felony reclative aiding. To je normálně psaní na mě. 1013 poleo, 1080. To auto je normálně psaní na mě. To auto je napsaní na vás? Jo. Můžu napsat kamarádovi, že přijdu později? Momentální chvíle ne, okay. Já vás teda obeznám, yeah. Momentální chvíle. Za prvé, nechal jste nezajištění vozidlo přímo na chodníku. Druhá věc, parkujete na červený čáře a zároveň na chodníku. Třetí... Já jsem no, tak to nemůžete stát, že jo, vůbec. Budeme krojit, že kolem vanile. A ještě máte masku na veřejnosti a v bance. 28 responding. Jo? Kolego, mrknete na pokutu, prosím. Ještě raz? Rovnou, já to... Mrknete na pokutu za ty 3 přestupky. Jasné. Díky. Napište mi na mail, že jste mi tam všechno dali, jo? Kam to chcete napsat? Na mail, ideálka. Zatím, souhlasíte s těmito přestupky, že jste se jich dopustil? Jste si toho vědom? Výborně. A nový ty, když tak papíry si můžu zařídit na radnici? Jaký nový papír? No, jasně. Jo, to nejlépe, abyste tam zajel hned. Já vám rovnou vrátím ty psychotesty. Já ještě zavolám tomu kámošovi. Ta SPZka na tom je vaša? Jo, měla by být. Na 100%. Ne, to ještě nevyhledalo, chlapa. Jak to? To je blbost, ale tady to fakt, tohle jako já se s tím dělat, to je normálně SPZka, to může. Já bych vám to rád dal, počkejte. Tak, tady to máte. Podívejte se kudy na to. Na venku, tohle normálně má auto. Myslím, že máte se zase sami. To není žádný nelegální. No, tak pokud to máte s technickou, tak pojďte, že? No, to jo. A kde tam byla výška ty pokuty? Mě to tuto panovi vystavím. No to právě, jsem si myslel, že se podíváte. Jde třeba dvojku, mě to jedno. Já už bych chtěl ideálně jet, ať tam neček. On je právě v benefaktoru kupuje auto, tak já si chci podívat, jak... Za 2,5. Jo, tak mi to dejte. Souhlasíte s pokutou za 2,5 tisíce? Výborně, kolego, vypíšete mu to? Za 2,5, jo. Je to tak. Jo, máte to trochu mírnější, ale ať už se to neopakuje, jo. Máte ode mě varování. Jo, jsem za banku dostal trojku, ale tak to je trochu jiný.
No jo. Ale výborně, parkování ve výjezdu. Hele, a další tam zaparkuje. Ale nevím, či tuto kolega něče s vámi ještě potřebuje. Prosím vás, parkujete na červený čáře? Tak ty to taky? No tak jo, no, tak ho taky vezmem. Jo, jo, můžete pokračovat. Ty, oni to zaparkují přímo za policijním autem, na tý červený. Dobrý den, pane. Stojte, pojďte sem. Pojďte sem. Vylezte z toho auta. Tak, pojďte sem. Pojďte na chodník. Tak, já se vás zeptám. Máte už sami nějaký doklad totožnosti rovnou? Ty ruce dáte podal těla? Tak mi předejte nějaký doklad totožnosti. Tak, výborně. Za pěti kilčů až tak potom, jo? Oliver Owen. Ano, to mi říkají Olík. Narozen 1.1.1999. Výborně, tak, pane Owen, víte, čeho jste se dopustil? Ne. Máte parkování na červený čáře? Ne, jste tady parkoval. Jste to zaparkoval, odběhl jste si přímo za policejním vozidlem. Jste si toho vědom či nikoliv? Jste si toho vědom či nikoliv? Já se vás ptám, jste si toho vědom či nikoliv? Pokud ne, můžeme to sepsat, převést vás, zvolat právního zástupce a vyřešit to na stanici, nemám s tím žádný problém. A jak je definovaný zaparkování a zastavení? Jste tady zaparkoval, prostě jste to tady odstavil, odběhl jste a trvalo to. Vy tady nemáte co parkovat vůbec, tady jakoby máte červenou zónu, na který nemáte vůbec jakoby parkovat, takže tak. Proto se vás ptám, jste si to uvědom čímkoliv. Ale já vám říkám, že já jsem tady nezaparkoval, jen zastavil. No výborně, tak to se píšeme, já s tím nemám problém. Vy si tam zapíšete, že jsem tady jenom zastavil. Každopádně, uděláme to takhle, já tě vrátím, poslouchejte mě, já vám teď vrátím ID kartu, tak aby tady nebudete ani zastavovat. Takže jsem zastavil. Jo, tady se, já vám říkám, nebudete tady ani zastavovat. No dobře. Ne, že tady nebudete parkovat. No já jsem nezaparkoval. Což samozřejmě. Hele, takhle, já vám tu ID kartu podám jiným způsobem, páč bych ji dal vašemu kamarádovi, za což se omluvám. Takže já. S tím, že tady nebudete vůbec zastavovat ani parkování nic podobného, je to jasný, je tady prostě červená čára, stává se tady hodně autonehod a stojí z toho důvodu tady je. Je to jasný? No a vy jste mi to ID kartu na zem. Ne, já jsem říkal, že vám ji podám jiným způsobem. Že vám ji prostě podávám. Jo takhle, dobře, tak já tady už příště zastavovat nebudu. Výborně, to jsem rád, že se rozumím. Tak se mějte krásně. Taky. Naschle. Máte se. To jsem posral. Už jsem se spravil rukavičky, pane kolego. Máte rukavičky? A latexové, latexové? No jaké jiné. Dobré. To se mi páčí. No, to je dobře. Ani nevíte, kolik jsem do toho dal to. A nemá hlavu? Nevadí, nemusím mať. Ne? OK. Info pro mě. A co když se rozbije hlavu? Kdo ho bude zachraňovat? Však mini EMSka. Chudáci EMS. Ani na motorce nemyslím je helmu? Nemyslím si, že by máma někde definovaná. Čekajte. Já nemyslím, na červený čáře můžeš zastavit? Asi jo. Jenom tam nemůžeš parkovat asi. To mi nedošlo, no. To jsem trošičku blbej, to přiznávám. Udělat 18 nemusí mať. Udělat 18 nemusí mať toto. Pod? Nad 18 majú to, že není to prostě potrebné. Jo, OK. A nemůžeme vymáhat zákon takto, keď to je dobrovolné. A to co za nami zase se děje? To jízda v protisměru, reckless driving. Reckless driving na 90 dní. Na 90 dní si pojď sám do chladku, chlapec. Uzoranti zase, uzovský. Kam jde? Co dělá? Já nevím. Pomožte mi. Jste v pohodě. Pomožte mi. Jsem rád 28, 10, 11, na 1. Tak pojďte, já vám pomůžu. Polezte ven. Polezte ven, šup. No, to jste vyhmátl, tak pojďte se mnou. No, já jsem se zasek, já jsem chtěl zabrzit, ono to strašně na piču se řídí. No, to jsme viděli, no. Strašně to drifkuje, znáte. No, nevadí, tak mi podejte to ID kartu nebo nějaký doklad totožnosti. ID kartu, doklad totožnosti, neznám, nevím, neumím. Nevíte? Co je doklad? Na psychotest taky moje jméno. Nic vám asi nedáme, ani co sebe jiného nemám. Mám v druhém autě. Z jakého důvodu, nebo takhle, z jakého důvodu tedy nenosíte u sebe nějaký doklady totožnosti, když jste povinen jim? Já jsem si pro něj jel, ale to auto je na Votovce, tak jsem si takhle chtěl vzít jiný auto, abych tam dojel, protože s tím autem tam dojet, to je nemožné. Tak mi podejte alespoň ty psychotesty. Já vy mi je roztrháte, co? Píňáku. Jo, nebudu roztrhávat. Já vás potřebuji identifikovat. No, to ty asiči, špinavý. Sečte to vaše příjmení, abych vás neurazil. Anatolijevič.
Výborně, tak, já vás momentálně chvíli obeznámím, jo? Máte tam jízdu do protisměru, což je přestupek a je to trestný. Ale co jsem měl dělat, on to strašně, to driftuje to auto. No, teď jo, v pohodě to vidím, že to vozidlo není úplně jakoby v pohodě, takže já to s vámi dneska vyřeším domluvu, s tím, že máte ode mě var, pokud s tím autem budete ještě dělat takovýhle blbosti, tak půjdete rovnou do chládku za tady. Do chládku? Jo, může se vám, no, může se vám za to počítat jail, teda, může se vám za to počítat reckless driving. Což už je trestný čin. Já mám piče tady to, jestli tam nebude teplo, tak mi to jedno, já chci jenom svoje auto. Dejte mi ty psychotesty. Ty vole! Pojďte sem, já mi potřebuji dát psychotesty. Byla bouračka teď. No já vím no, já to půjdu hned řešit. Ať tady se člověk nezastaví. Já vám je nedám prostě, nebo já nevím. Hele, já vám... Já bych rád. Tady je máte. Tak. Vy jste namístovalo teda někoho, kolego? Jo, tak za chvíli tady máte, jo, my musíme jet, tak se mějte. To je hezký, že přejeli místní, ale oni mi tady hodně štěstí, hodně štěstí. A tady byla brutální autonehoda, pane kolego, fakt jako brutál, ale... No, všichni v pohodě, že asi, ano? Asi všichni v pohodě, no. No, tak to je úžasné. No, tak dobrý, jo.